jako takové uctění památky rodiny Kalábových, zejména Antonína Kalába, prvního starosty Velkého Meziříčí, a Valeriana Kalába, jeho syna, zakladatele sboru v Novém Městě na Moravě. Je to při příležitosti opravy tohoto památníku. Chtěl bych poděkovat všem, kdo se na tom podíleli, ať už Nové Město na Moravě nebo okresní sdružení hasičů. Jenom krátce, ta oprava stála 323 tisíc korun. Je to oprava, která neměla za cíl pouze obnovit nějaký vzhled, ale zároveň zachovat tu veškerou hmotu v té historické hodnotě, kterou už dneska má. Polovičku té částky nám přispěl Fond Vysočiny, 50 tisíc SDH, pardon, Nové Město na Moravě, a 10 tisíc korun přislíbilo okresní sdružení hasičů. Teď mluvím o penězích, ale chtěl bych zejména tady poděkovat panu Ondřeji Novákovi, který je po mém boku, který s tím nápadem vlastně tehdy přišel na úřad a byl takový neoblomný, čas se připomínal, a my jsme se toho chytli a řekli si, že právě hrob rodiny Kalábů má být ten, který se v tomto roce opraví a přispěl tak jako k celkovému rázu zachování tady toho historického moráňského hřbitova. Předám slovo panu Ondřeji Novákovi. Na Moravě, jak koukám, tak se s tím většinou všichni známe. Nějak jsme propojeni. Já bych teda taky chtěl poděkovat jménem Sboru dobrovolných hasičů za to, že se to povedlo. My v letošním roce slavíme 145 let hasičů v Novém Městě na Moravě. Ta myšlenka obnovit ten hrob vznikla asi před 5 lety. Při 140. my udržujeme v Novém Městě památník bývalého velitele Jošky Beneše a hrob zakladatele pana Šíra. O ty se staráme a nikdy jsme jako se nezajímali o to, co vlastně, jak dopad náš první velitel. Tak jsme vypátrali, že ten hrob de facto ho mám tady pod nosem, protože nebudu zastírat, nějaký pátek už sloužím na stanici ve Velkém Meziříčí u hasičů, takže to bylo jednoduchý. Seběh jsem semka, koukl jsem na hřbitov, hrob jsem našel. Myslel jsem si, že za těch 10 let, 150, se by se to mohlo povést. Zvládlo se to za 5 let, jsem velice rád. A nebudu zdržovat tím, jak to bylo. Rád bych přečet něco k našemu bratru, veliteli Valeriánu Kalábovi. V Novém Městě na Moravě. Valerián Kaláb se narodil dne 10. dubna 1840 ve Velkém Meziříčí. Studoval gymnázium v Jihlavě, poté absolvoval právnickou fakultu na Univerzitě v Praze, kde byl také v roce 1868 na doktora veškerých práv povýšen. Poté nastoupil praxi u CK Zemského soudu v Praze, odkud byl přeložen CK Krajskému soudu v Táboře, kde vstoupil do advokátní praxe. V říjnu roku 1875 se usadil v Novém Městě jako advokát. Byl poctěn všeobecnou důvěrou spoluobčanů a jako člen obecního výboru a CK okresní školní rady působil ve prospěch obce. Po tragickém požáru 13. 6. 1879 se jako novopečený otec stal spoluzakladatelem a prvním velitelem hasičského sboru v Novém Městě. Bylo mu v té době 39 let. Po krátké době, dne 11. 7. 1880, se však funkce velitele sboru vzdal. Ještě téhož roku byl zvolen prvním předsedou nově založeného spolku divadelních ochotníků Pitspera v Novém Městě. Pro svou lidumilnost a přímou povahu získal sobě všeobecnou vážnost i širším okolí, takže byl v roce 1884 od venkovských obcí politického okresu Novoměstského zvolen za poslance Moravského zemského sněmu. Proto se nadále v této oblasti angažuje. Podílel se na vzniku hasičské župy Novoměstské číslo 6 a po jejím založení byl na první valné hromadě konané dne 20. září 1885 zvolen prvním starostou této župy. Rok poté se však funkce starosty vzdal a na přání svých spolurodáků přesídlil v únoru 1887 do svého rodného města Velkého Meziříčí. Tam působil ve veřejném životě od roku 1893 až do roku 1902 jako člen obecní rady, dále jako člen CK okresní školní rady, jako předseda měšťanské besedy a člen veškerých ostatních vlasteneckých spolků. V roce 1897 ho dobrovolný hasičský sbor ve Velkém Meziříčí požádal, aby vstoupil do výboru jejich sboru, čemuž vyhověl a stal se jeho činným členem.
Ve Velkém Meziříčí působil až do své smrti 8. února 1902. Rád bych jménem Sboru dobrovolných hasičů v Novém Městě na Moravě poděkoval všem, kteří se spolupodíleli na obnově tohoto pomníku, představitelům Velkého Meziříčí, Nového Města a Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Děkuji za pozornost. Já si dovolím připojit takové krátké představení osoby Antonína Kalába. Čerpám z textu naší vstupitelky a místní historičky doktorky filozofie Marie Priprové. Když se 3. ledna 1812 v velkoměřické rodině Kalábů narodil třetí syn, neměli s ním sudičky mnoho práce. Asi nikdo tehdy nepochyboval, že se bude živit stejným řemeslem jako jeho otec či děd. Rod Kalábů byl po generace vyhlášený svým soukynickým řemeslem a jeho příslušníci byli obvykle dokonce cechmistry. Stejně jako jeho 5 bratrů se jí Antonín vyučil řemeslu a vyrazil na zkušenou do kolejky soukynické výroby do Anglie. Pak se vrátil, oženil a provozoval soukynické řemeslo. V roce 1846 pak s otcem a bratry sloučili svoje dílny a založili společnou firmu s tovární výrobou. V nově postavené továrně při řece Oslavě zavedl Antonín jako první ve městě parní stroj k pohonu všech strojů. Brzy se stali největšími zaměstnavateli ve městě a jejich jemné sukno získávalo ceny na výstavách. Antonín byl ve městě oblíbený. Na rozdíl od svých bratrů byl zapálený pro českou řeč i kulturu. Jako dobrý zpěvák již v roce 1842 na Vlastenecké akademii na obecníku zpíval píseň Vědomov můj, údajně poprvé na Moravě. Kromě hudebního nadání, když po něm zvěděl také vnuk, hudební skladatel Otakar Ostrčil, se Antonín Kaláb stal v roce 1868 také jedním z zakladatelů sokolské organizace ve městě. Aktivně se podílel na životě města. Byl členem řady spolků, v roce 1848 se stal velitelem Národní gardy. V roce 1864 byl také jedním z zakladatelů Meziříčské záložny. Při prvních obecních volbách v roce 1850 byl Antonín Kaláb zvolen starostou města a pak byl volen opakovaně, takže ve funkci setrval celých 20 let. Jeho zásluhou byl do úřadování města zaveden český jazyk. V době jeho starostování bylo město v roce 1866 obsazeno pruským vojskem. V důsledku 3měsíčního pobytu na přátelské armády se celou svojí autoritou snažil zmírnit. Za tomu byl císařem udělen zlatý záslužný kříž. Ještě za jeho života mu také město Velké Meziříčí udělilo titul čestný měšťan. Antonín Kaláb zemřel 5. března 1893. Na tehdejší dobu v poměrně vysokém věku, bylo mu 81 let a byl pohřben na Moravském hřbitově při zdi vpravo vstupní brány, kde právě stojí. Čest jeho pomoc. Omíčku, a kteří pro to udělali hodně práce. Nebyl to jenom Ondřej Novák, bylo to i mnoho dalších. Mockrát vám za to děkuji. V dnešní době nemáme moc dobrých zpráv, ale tak máme alespoň 2 dobré zprávy tady z Velkého Meziříčí. Tou první dobrou zprávou je vidět, že hasiči, ale i naše města si dokáží vážit lidí, kteří pro ně v minulosti něco udělali, že si dokáží vážit toho, kdo je vlastně tím nejlepším dědictvím těch měst. A to je dobrá zpráva, protože moc takových dobrých zpráv dneska vlastně. Pak mám hned 2 dobré zprávy pro pana starostu Velkého Meziříčí. Tou první dobrou zprávou, kterou dnes tady máme příležitost oslavit, je, že když starosta Velkého Meziříčí dělá všechno správně, tak může být starostou 20 let. A to není krátká doba. To už se člověk dokáže nesmazatelně zapsat do dějin města. Tou druhou, ještě lepší zprávou pro pana starostu Velkého Meziříčí je, že když starosta Velkého Meziříčí dělá všechno správně a dobře vychovává své děti, tak ty děti pak dokáží udělat kariéru dokonce i v Novém Městě na Moravě. Takže to je ještě lepší zpráva a i tu si dneska připomínám. Já bych to jenom nezlehčoval, abych si z toho nedělal jenom legraci, tak bych chtěl říct, že i dnes vidíme, jak důležité je, když lidé dokáží, kromě toho, že jsou užiteční svým rodinám a svým blízkým, tak dokáží najít tu hodnotu v pomoci bližním. A to vždycky hasiči dokázali.
a konec konců nejenom Valerian Kaláb, ale i mnozí další jsou důkazem toho, jak moc je důležité, aby jsme dokázali v tu pravou chvíli poznat, co je správné. Proto chci poděkovat Valeriánu Kalábovi hlavně za to, že díky němu dnes i v Novém Městě na Moravě, ale nejenom tam, samozřejmě ve Velkém Mezeříčí, máme lidi, kteří, když je nejhůř, když je potřeba, tak obětují svoje pohodlí, obětují svůj volný čas a jsou bližnímu po pomoci. Takže moc krát děkuji za to všechno. Já Slezska Vyžďáře nad Sázavou poděkoval všem těm, kteří se zasloužili o to, aby hrob rodiny Kalábových zde ve Velkém Mezříči byl takto opraven. Pamatuji si, že tehdy sice u toho zrodu byli oba, Pavel i Ondra, ale Pavel přišel nás oslovit s tím, jestli bychom se k tomu nepřipojili. Samozřejmě tu myšlenku jsme podpořili a vůbec jsme netušili, když volal pan místostarosta, 14 dní, že dílo je hotovo, tak jsme nestačili ještě poslat ani peníze, takže určitě dodatečně to uděláme, máme je tam schované, neutratili jsme a rádi to podpoříme, protože my si skutečně vážíme všech činů, které se váží k historii a myslím si, že je dobře, že hasiči na své zakladatele vždy pamatují a že přenáší tyto myšlenky z generace na generaci. My patříme jako občanské sdružení k jedním z nejstarších v naší republice a právě v letošním roce si připomínáme 160. výročí od založení prvního sboru dobrovolných hasičů ve Velvarech. Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska v této příležitosti vydalo pamětní medaile. My jsme na jarním celookresním shromáždění předali řadu medailí našim funkcionářům, v řadě institucím, s kterými spolupracujeme. No a postupně i v jednotlivých sborech dobrovolných hasičů byly těm nejlepším našim hasičům tyto medaile udělovány. Já bych chtěl využít této příležitosti k tomu, protože Nové Město bylo přítomno u nás, takže medaily převzalo a chtěl bych využít dnes této příležitosti, abych medaily ke 160. výročí vzniku hasičstva v České republice předal do rukou starosty města jako poděkování výrazu, že podporujete naše dobrovolné hasiče. Takže děkuji a ať se daří Velké Mezříčí.